Tak čau tady, tak je Michal a Zikir. Čau tě. A vítáme vás u této třetí informačky z našeho soukromého světa. A vás vám ukážeme, co jsme tady minule, jsme tady za tu dobu postavili. Od té minulé je to asi měsíc, měsíc a půl, co jsme to točili. No, takže vám to teďka asi můžeme jít ukázat. Že ano. Já mám makáčku. Pojď. No. Takže... Teď já tím ještě nebudu moc koukat tímhle tím směrem. Tam je, jak vidíte, jak je náš portál. A už jsme se tady malinko, jsme tady hráli. Čekaj, taky jdeš za mnou? Ano. Tak jo. Teď si mi to počkej. Dobrý. Portál jsi. Jo, a tady jak vidíte, tak... Oh, kde máme věci? Ciky, kde máme věci? Ty jsi určitě se sebrat, co? Kaj si? Já nic, já opas. A tady počkej, to jsou ty farmy, jak vidím to. Co to tu je zase za stavbu? Počkej, jak to nejde zatím. Ne. Jak to? Ne. To tu hníje. A tady jsme zkoušeli, v začátku jsme mysleli, že tady budeme mít každý vlastní baráček, ale nakonec jsme od toho opustili. Ale tady to zatím ještě bourat nebudeme, že uvidíme, jestli to nějak nevyužijeme. Třeba časem, že se tady něco z toho postaví, že ano? Ano. Tady ty farmy, to jste minule viděli. Třeba si to tady vezmu. Počkej, proč tam zázíš? Počkej, nebo toto to, to prostě. Tady to, no tak zase to tam. Bylo tady, jak je ta hlína neukopaná. No tak... Zase to. No nevyroste, že tam bude. Zobaž, že to vyrastě tu a ty to dvě se musí dělit. To je jedno. Co budu střídat, to je jich problém. A teďka vám teda ukážeme, kde jsou teda ty naše věci, co? Ano, aha, svěpka. Aha, mi se tady kamenko seká. Aha, není. Jak jsem mu zabil, jebe takže... Aha, vajco. Bacha, bacha. A rozhodli jsme se teda potom, že budeme... Bydle, tam už jsou nějaký točky. Že budeme bydlet tady v té skále. Biomu. Že ano? Ano. Vymyslel to Zekir, takže... Když vám to ukážeme tady. Různě, tady jsou koncečně něco peče, nějaký sklo. A máme už rovná design urobený, až jsme to museli robit. Jo, Zekir, tady vymyslel takovýhle. Tady jsou nějaký věci, tady je... Kouzo? Zekir, pak si. Zase. Že si bom nehodil. Pak tady jsou nějaký drahý kovy. Tady jsou věci z nedru. Tady jsou různý výrobky, stavební materiál. Tady je jídlo. Tady jsou nějaký přírodní věci. Tady jsou šutry a hlína. Tady jsou věci z mesa biomu, nevím, co tady dělá ta hlína. A tady jsou zase šutry. To je jedno. A tady taky postavil takovou menší výpalovnu, že co pak tu všechno je nic, nic. Tady se něco dopeklo, nic. Gold ore. Počkej, tam jdem na či... Proč tady go to? Nechaj tady otevřít. Jo, už. To, že přijdeme například z ono, jasně. Ty uhlie. Že přijdeme z douvání, to tu nahadžeme a něco dáme do peci. Jasně, tady je tak. Uhlí. To máme celkem dost toho uhlí. Tak a teďka vám ukážeme něco, na čem já jsem si zničil krumpáč. No já skoro. Počkej, já jen dopalím ty kurčata. Máš to? Počkej, napad sem, no dobré. Dobře. A je tady přitom i zároveň jedno překvapení, takže tady to je zase takový můj projekt, tady to jsem všechno dělal sám. Taky tady potom takhle udělal ten design. Tady by se možná potom vyměnil ty schody, co myslíš? Mně se jako by se toho moc nelíbí tady. A tady je příprava na skladiště. Tady takhle bude skladiště velký. A tu? Se... Tu a tady taky našel takový překvapení, půjdem tam. No, tak iba potadil. OK. Ještě jsme tu nebyli, ale Zekir, tak se tady našel. Byly tady dvě jeskyně, jedna byla zhruba někde uprostřed podlahy, tam jsme... Ne, uprostřed schodu. Tam jsme dorazili, když jsem kopal. Sakra. Celkom velké to je. Jo. Tak to se někdy zajdeme. To si myslím, že máme tak na celý odpoledne. A Zekir tady potom, když dělal podlahu, tak našel tady... tady tu jeskyňku, šel dolů, říkal si, že to tady je, a našel opuštěný důl, že ano. Tady někde cesta ven, kde je. Fuck. Tady.
Tak zus. Hej! Dej mi nějaký bloky aspoň. Tu No, máš. dík. Hej, pš. Za nebe na toho trápiť. A šlo to, no. No, jak to skopej. Ještě tady bude skladiště, tady jsem mu hlavně říkal, co, já že jsem tu dělá chtěl strop. trošku jinší design urobit, ale to je jedno. Jo, já jsem se ptal, jaký design hlavně, že jo. To je jedno. Je to Takže, urobené. to je zatím z našeho sídla všechno, nebo ještě něco? Nedru nic moc. Nedry to. To nič, to jsme iba kapať boli. Jo, ale jsme byli kopat různý ty glowstony, kvarce a to. Jinak dobré to vyzerá. Jo. Tu se můžu urobit potom nějaké okna. Tady byl Tuhle. Kopec, zhruba nějak tady pod tu vodu, jak je tady ten klej. To byl kopec a to jsme takhle všechno skopali. Ten klej by som potom vymenil. Ty už jsem si robil taky na městě, velké. Můžeme, já se tady potom někdy postavím Nebo... třeba most. Aby potadil. Sorry. Hej. Možná i potadil. Jo. To se zaháže a tu bude nějaký na městě s fontánkou. Nepředbíhej, nepředbíhej, to je všechno ještě čas. Já tam postavím lofa, z kterého pojde ona voda. Nerob. Ježiši. Jinak já jsem také to našel vygenerované. Však to je normální. Je, počkej, jsem to saklo robí. Tak jo, a my se s váma pro tuto chvíli zase loučíme. Doufáme, že se tady ta krátká informačka líbila a já vám tam teďka pustím asi tak hodinku různých záběrů, co jsem se tak různě točil během toho zhruba měsíce a půl. Tak jo. Taky určitě jste zvědavý, co všechno tam je. Je tam, jak si umřel předevčírem, tuším v tom pekle. Tak to jsem zrovna zapnul nahrávání a ty tam po chvilku potom umřeš. A vlastně kvůli čemu jsem to umřel? Co? Kvůli čemu jsem to umřel vlastně? A tak tam na tebe tekla ta láva. Aha. No to však jsem zase ještě tak starý. Mrkneš na video. Tak jo. Vyjebno. A zase někdy... Ahoj. Čus. Tak, hodinku bych dal. Potom bys si mohl ještě něco natočit, jo, bo už asi ne. Jo, klidně potom. Můžeme, ale mě nejde použít voda. Počkej. Dobrý, už to jde. Co bylo? Jo. To bys mohl zase začít kopat tuto, to je jednodušší. Rozměna 29, a tu je už jezírko. No, bo co pojádá jaký? No, mám teraz vlak. Drzí to konečně. To jo. Počkej, já to poleju. Pozor. Jak klikat čem zkoumáme, zkoumáme. A to je 27. března. Tak. Taky sucho zemské. Ty jo, věc se mi to dobře seklo, Minecraft neodpovídá. Aha. To počkej chvíli, by to potom zase mohlo být v pohodě. Tak jo. Už jde. Co? Už jde. Já jsem říkal vedle tebe. A stále kopem, a stále kopem. Kolik to už teďka máš? Jeden, dva, tři, sedm a čtvrt. Mám tu při sebe květku, který urobím žlutou farbu. Za to už nějaký máš? Ne. Já mám teďka 23, takže to je dobrý. Na chvilku ve půl stavku. Mně jsou zlatý kupka. Já mám želožený. Další lapis? Já jsem sígan. Aha, jsem... tak to zase. Aha, lapis na tě bol. Výborně. Já jsem ti jeden ozorhoval, tu máš zbytečný ja. Měst. 43. Teďka lapisu mám aktuálně. No, my jsme oba 42. Ne? Máme, bychom mít. Máme nějaký. Dobrý, už to jede. Tak já teď mi takový dám ten shooter z té čestky. My nemáme dia, máme dia krompač. Máme jenom krompač? Máme za to jsme děli. Ještě máme 4 obsidy. Obo, já bych som ty peci nevyberal. Protože mám, já mám například 30 levelů. A to potom dalších 30 jde strašně pomalý. Do 60. Jasně. Takže když teraz to vybereš, to se ti dá polovice levelů, jako kdybyže máš 0. No, jo, prostě po 30. Jasně. Já mám teďka 35 levo. Tak já udělám ještě takovou čestku na ty
Šutry. No, Já jsem právě no, chtěl urobit enchanting, ale... jasně. Jo, že jsme si něco zkusili. Já si jdem po nebrinštajnovat, si urobím ještě kompač, dvě. OK. Dvě, to je to čop. Já byl telefon, tak já prostě je tam prejdem, tam devětkové, desetkové tyry. Se čudem, že ma nezabili. Je tam s osmičkou, tam nabehnem. Čo som ani nechcel. No. A? Kvůli tomuto počítaču. 4 FPS. Kvůli tomuto počítaču sa mi ono rating zničil asi o polovicu. Do prdele lava. Fuk! A ty seš říkal, kde je v tý jeskyni? No ja som v Brunchmine. Aha. A tam vracíš nebo? Puto. Fuck. 16 je, 16 je to na úrovni lávy, nie? Ty vole. Nie? Tak, no. Prdele, všade. Jsi umřel. Lava everywhere. Jsi umřel? Nie. Tu je taký... Fuk, to je všade. Promiň, já ti teďka nemůžu pomoct, ale já mám 5 FPS. Tak, fuj. Ha, 13, 12, výborně. To je pokrok. No, vzpamatuj se. Do prdele, já tu s ním nějak bojujem, ale... Co se zase děje? Zase láva? No, horím. Počkej, mě se teďka zase seklo. Hoříš? Já jsem horil a mi to neubralo nic. Jsi dobrý, mě to zase neodpovídá. To já jsem mapiš 27 stonu a prdele je kobolstonu. Hej, to se mě to spadlo na 9, no to se mi zdá. 1, 2, 3, 4, no co se dneska děje, pane bože? Ale furt, když se pám přes tabulátor, tak vidím u sebe jednu čárku a u tebe 3. Tak u těbo to je pravda, já vidím jednu, ale u mě je full. Nemáš to symetrické. Zmrdlu. No, ty už tu, jsi tady. Tu čo? Tu se bude rybárčit? To se potom zadělá. To se zadělá. Jestli chceš, můžeš to zatím zadělat. To se nie je symetrické. To se nie je symetrické, zmrdlu. Teď nevím, jestli to mám přesně, protože ty se mi to dobře lagovalo. Máš ten stop, hej? 5 by to mělo být ta jungle. Hej. Je to dobře?
Thank you.